Okay. Jak hodnotíš tenhle zápas? Čekal jsi, že v tomhle zápase vychytáš nulu? Jako nulu určitě ne, věřili jsme si, že vyhrajeme. Bylo to určitě napjatý zápas, ale nula je takový jako plus do toho zápasu, že se mi to povedlo. A co bylo klíče v tomhle zápase? Asi, že jsme drželi hodně míček, obránili jsme si ležatky, který vlastně nedostávali moc střel, který se dali i chytat, takže to bylo asi klíčový na tomhle zápase.